Jak někdo tady? Kde vest? Modrá. Neřeš rubkokry sektor. Přijdu před zbraní, Omir. Svíme. Rozumím. Díky. Jak se máš, Svíme? Nebudeš mi věřit, ale bíle. Tak ti nevěřím, jako jasně, s Bělochama v týmu cítíš se dobře, ale... No, Vojta. No, tak. Tohle je tak 30% hotovost, říkám to dobře, ještě říkám klukům? Nebo jako to nemá označení, nebo... Třeba zkus, jsem zjistil, co to je. Krátká střelnice, viď? Ty máš 100% jakoby všichni, 50 půlka týmu a 30 prostě jako... Čtvrtka. Jo, ok, já se ptám. Nevím, kolik máš lidí, takže jako... A 30 je většinou 1 až 2 lidi, jakože... Ale líp se teďka dělá pár DDoA, takže... Jo. Vrtulník. Ok, vrták do křoví. A nehýbat. A usmívat. Vás třeba napadl jenom něco. Pioček si pšouknul. Strašně dlouho, kluci, že se můžou nasouvat až do tej... Až k rybníkům. To tady budeme další půl hodiny, jako to. Kdo to plánoval? No, jsme skoro žádný plánování neměli, jak se začínalo pozdě. Jsem to nechtěl protahovat a to byla chyba. Ale tam jako Andy s Merim, tomu dost věřím jako. Stejně nemáme na výběr, musí to jít prověřit, když nic nemáme. Přijde milion, tak se ho zeptáme, kde byli, kam šel druhý tým. A podle toho uděláme nějaký... Podle mě Andy jak tý části udělal Ceratopsa. Proto je ty značky vodní můpěs. Jo. A oni říkají, že budou k jezeru. Vrták. Z blízku. Před náma Andy jasmička. Píšu si jenom jasmička. Jo, takže no pak asi... hele... Já nevím, kde byl ten milion, jestli šli dolů nebo nahoru. Ne, oni šli na OP-Rex a ty našli na Triceratops. Tak když se mají vrátit, jo? Já jsem jim řekl z vestu, jsem to opravil pak. Jsem psal, pardon, jo, nepřenal jsem informaci, sorry. Ty to našli, kde to druhý. Co, myslíš to v mapě? Zrovna. To je hlídka. Konec, co bude drzej, ale hlídka většinou něco ví. Ten kluk, ty maskáče. Taky tu chodí patroly. Ten kluk v tom. Ale nechám si poradit, samozřejmě nejsem debil. Nezapomeňte jíst a pít, jo? Svíme, máš nasazený pláty?
Jo, ano, potvrzu, mám. Mapička. Hra 15, pozorovatel, příjem. Hnědý. Pozorovatel, zde na hra 15, příjem. Jo, dva z vestu jdou k nám. Hra tady pozorovatel, port Nežmír a Kruhovku, prosím tam, tě, tam, tam. Příjem. Salám. Zdar. Portu další postupka. Pozorovatel. Kam nás chceš? Kde jste byli? Byli jsme tady, na jihu. Jo, okay. To takhle s tím, že jenom tady bylo vidět BMDčko a BRDMko, tady na křižovatce. Pofuka tebe tu, OK. Je to, kdo je ten druhý instruktor? To je Jopo? Ne, nevím. AP. Appendix. Byli jsme, viděli jsme jenom tohle, jinak okay. Z té strany není nic vidět. Takže okay. Jsme se stáhli, jsme byli tam nikam dál. Rozumím, pohodnička Jess. Jsem poslal kluky, si prověří ještě jednou tu hlídku, co tady měli. Na mapě. Vy si dáchněte, nabíjte se, najeste se, možná tu půjdete prověřit odsaď. Myslíš, že se tam dostaneš odsaď, rozumím? Na té hlídce nějak, přes ty cesty, je to tam dost živý, jako. Bez natuše. Asi to zjistíš tím, že tam vyrazíš, viď? No, asi tak. Takže mi radši brief ještě jednou. Takže tady držíme nějakou hotovost, čekáme, až se kluci vrátí. Ty jsou na 30 doktorusů, já jsem je poslal spotnou pořádně tu zaznačenou hlídku, co mají v mapě. Možná, šeptání, ok. Kapu, hlídka tady. No. Takže jestli vy taky dojdete naspotovat, máme takový jako mravenčení v kostech, že by to mělo být tam. Protože prej se říká, že hlídky něco hlídají. Jo. Jo, takže asi můžete vyrazit, zase se budeme psát přes Android, zapomínám využívat ty moderní technologie. Jo, takže okay, přes videa. Mě předtím mě říkal 13, že se máme zahlásit. Jo, to dělal správně. A ve chvíli, kdy mě to došlo, kdy mi tady Vojta připomněl, že máme jako moderní technologie, tak já jsem napsal Andemu, ať píše přes Android a v tu chvíli se mi ty hlásil vysílat, nebo si komunikoval vysílačkou. Jo, okay. Takže to nebyla tvoje chyba, ale moje chyba. Dobrá. Jo, tak jenom... Prostě jenom tam, jestli tam něco uvidíte, jak se vám to bude zdá hod, jsou tam tři silnice, dvě silnice nebo něco docela otevřený, se stáhněte, ale zkuste mrknout, jestli v tom lesíku něco není v téhle průhvě. Nepůjdeme dál než sem, takže... Jasný. OK. Počítám, že spíš to bude tady, ten minometný, že víc co patrova bude chodit jako... Podle Androidu jdou kluci z vrchu, pokud se nepletu, jo, ty jsou teď v té oblasti, že by do toho viděli, zatím nic nehlásili, ale tam oni si to nasputují. Okay. Máme tam teda vůbec jít, jestli se tam oni vidějí? Vyražte, jestli oni odsaď neuvidí, já chci mít dva, já si tak stáhnu přes Android zpátky, okay. Že mají krakonoše a můžete se stáhnout. Dobrá, tak my se tady napijeme, najíme a vyrazíme. Jasně, pohoňte a tak. Šime? Ano, pane. Za tebou je Robko, kraje nám záda. Pardon. Prohoď se s ním, nejdýl za 5 minut tě přijdu vystřídat. Ve 45, když tak někdo přijde vystřídat, jo, reálným času. Rozumím, krydych, Robko. Jdeš dobře, dnes dobrý směr, jdu s tebou, ukážu. On je skovaný, má maskáče. Jo, tady by to mnoho, tady. Má maskáče ten kluk. Tady, pod tím stromem. Ty piče. Chceš nějaký čas, do kterého bychom se tím zahlasili? Robko, střídání stráží. Zahlašte se mi, když tak v 50, že žijete přes Android jenom. Ok, v 50. Reálního času, dneska používám reálný čas, už příště okay. Budu normál, jak jsem začal, jak už nebudu měnit. A zvolání hlas stejný. Jasný. Jo, je to tvůj sektor, švíme, kde to nepřítel má drony, takže zbytečně vykukovat pod stromou a ve 45 reálného času ti někdo přijde vystřídat, což je od teď za 5 minut. Rozumím, skrytu. Yes, kdyby cokoliv, tak povídej, my tě uslyšíme. Rozumím. Thank you.
tady pozorovatel, můžete se poprosit o port k nějaké průzkumné skupině? Příjem. Northwest? Střelba Northwest. Kluci, byl zahlašený Gambrinus, jo? Proč jsem to neslyšel do píči? Repko? Ano? Já ti přeskočím. Rozumím. Gambrinus znamenalo to, že se to posralo, ne? Jo. Člověk se bez nich jebak. Tady máme jít do píči. Když zazní Gambrinus, máme jít do píči. Ok. Tak my máme jako volačku Griffel 4? Pozitivní. No, kam, okay, povím. Mám to nahlásit? Jo, nahláš to na velení. Pesto. Já tě neslyším. Může už teď, dobrý? Jo, hele, prosím tě na... Dobra 15, jak krpo 4, naplánuj nám příjem. Cestu na cibuli. Cibuli... Já vidím, LZ cibule. A rychle. Budem se stahovat, jo, směr LZ cibule. Trepec to. Stahovat na LZ cibule. Čup, dobra vedeš. Dobra 15, jak krpo 4, příjem. Pojď, jenom si dej směr a jdeme. OK. Jdeme. Pojď. Přesun za pestem. Jdem, uzavírám. Kde je pesto? Ušel, západ. Zahlasem. Západ, přesun. Na 15, Griffel 4, příjem. Dron. Negativní, vymrdáváme tady odsaď. Tohle to je dron hovno, jestli to je dron. Mám to vypřít? Překračujte po dvojicích, šup. Taky první dron, tak. Jdu, double time. Týmu, Griffel 3. Zazněl Gambrinus, příjem. Griffel 4, Denora 15, rozumím. Budeme potom vysílat vrták do oblasti příjem. Mora 15, Jager po 4, rozumím, příjem, konec. Dron dole, jdeme, pokračujeme. Jdeme. Jdeme, přesun. A kam? To mi neřekl, že bude přítat do oblasti vrták. Oni mají 17? Loso? Nevím. Slyším kance. Ne jedno, kance to se zajímá. Když tady je rychlý C-čko, jo, jestli máte. Rychlý C-čko. Nějaký autosku, že se stahuje? Ty bule. Mám to zahlásit, nebo? Pozitivní, zahlaš to, že se přesouváme na cibule. 2.15, Griffel 4, příjem. Griffel 4, 2.15, příjem. 2.15, Griffel 4, stahujem se na LZ cibule, příjem. Tak se... Když tak prosím tě, pec to zkuse vyhýbat tady těmhle otevřeným věcem. Griffel 4, z Denora 15, souřadnice LZ Cibule, příjem. Tyba, ještě jsme ho tam tuď vymrdali. Jdeme. Double time.
Pěkně, vole. Běžíme, běžíme. Přesně tak, dron nahlásil pozice, vole. Dávaj tam suportní palbu, vole, artilérka, vole. Pijoček, ta kurvička, to tam má přes minomén, vole. Zkouší, jestli jsou speciální jednotky furt v pohybu, rozumíš? Tak pozor na tyhle ty vyšlapané cestičky, jo? Ale těm se nevyhneme asi. Šup, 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 pojďte, pojďte, pojďte. Tady. No, Robko potřebuje souřadnice cibula, nebo co? Jo, tak ať se tam najde. Já nemůžu zastavit, víš? Nemám jak. Tak až zastavíme, tak jim je nahláš. Až jo. Řekni, že jim je dáš za 10, že je tak do 10 minut. Ok, dal jsem 9, tak to prodloužím na 10. Jo, krátka. Maro 15, tak rychle 4, příjem. Hele, krátka. 4, jde na Maro 15, příjem. Tak si to najdi a zahlaším to. Je krátka, bracho. Ať to přímo můžu, no. Mora 15, Agrifil 4, souřadnice LZ Cibule 113 033 příjem. Robko, oni jsou trojka nebo co jsou? Agrifil 4, Mora 15, souřadnice LZ Cibule 113 033 příjem. Mora 15, Agrifil 4, ano, správně, příjem. Agrifil 4, zde Nora 15, vydrž 2, příjem. Mora 15, Agrifil 4, rozumím. Mám vydržet 2, jo? Potřebuji se napít. Ty piču, dobrý nápad, brácho, díky. Mm-hmm. Hele, zalezeme to. OK. Zde čtyřka pro trojky, my se přesouváme na LZ Cibule, příjem. Ty vole, to mám ještě daleko. Kiláka půl. Kaž. Ty vole. To budem za chvilku, stěň mě zdá. Tak můžem? Ještě vydrž. Třeba z Doroty. Jsem ready. 3 zde 4, vyžadujete si případně nějakou naši podporu, nebo se máme stáhnout z plasti úplně příjem? Tak jste dobyl, Jacob. Jo, jdeme do piče. Jdem. Tak jo, jdeme do prdele. Přesun. Ok, ať se napojí. Volá, tak to vem a dej handsfree, kočičko. Zvedni to a dej ten mikrofon handsfree. To znamená, že jedeš z práce už. Co říká? Tlačovat na silnicích. Co udělala? Jo, jo. Co pozitiv. Ona to tipla? Tak tu silnici předem vytlačováním, jo? Však ona chce s tebou mluvit, ne? Ale dáme si před ní krátký... Aha, ty jsi unavená, kočičko. Musíš dát to, handsfree, tady. Ona tě neslyší, maminka. Prosím, no, už to hned. Mero 15, kde po 4, příjem. Vydrž. Tak jo, tam bude to v těch... No, teď mluv, můžeš, maminko. Nástřel. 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 Vprava. Roztáhnu do rojnice. Jo, rveš. Mora 15, tady pozorovatel, příjem. Za cestou. Tak je kropte. Pozorovatel, zde Nora 15, příjem. Nora, tady... Ona to pokložila, Nelly, já... Tak to vem a vem mikrofon. Ty to pokládáš. Nesmíš to položit, nemačkej to, Nelly, ty to mačkáš schválně.
RPG, RPG. Vlevo, vlevo, vlevo. Opona vlevo. Opona vlevo, šup. Opona vlevo. Zraněn. Zasmoukovat a neodpovídat pás na palbu. Zraněn. Pouze hromádku, pokračujte. Smoke out. Dobrý, dobrý, pokračuj, brácho, v pohodě. Dám vám škrtidlo, dobrý. Dobrý. Pokračuje, nezastavujeme, běžíme furt. Přesun, přesun. Jo, no, bez pořád jen kontakt. Šup, ten se přede mnou, pojď. Ještě furt, rovně. To zastavovat a běžet. Neodpovídat střelbou. Pičo, vole. BVPčko, pičo. Z ruského sk... Na 15 jak rifle 4. Jsme pod nástřelem, vztahujem se. LZ, cibule, příjem. Rifle 4, to je na 15, rozumím, LZ, cibule. Jste na něm, příjem. Mera 15 a Grifflo 4 negativní. Kilometr ještě. Ještě kilometr, příjem. Grifflo 4, Mera 15, rozumím kilometr, ale zjistím. Rozumím, jdu. Měl bychom být všichni. Cesta, jo? Super, super. Podíváme si, my nejdou za kurátor, jo? Dynamicky. Grifflo 4, Mera 15, vysíláme vrtulník. LZ Cibule, kanál 1. Vy jo, hle, se cítím lehký úsměv, jo. Ne, blbni. On se smál, že mě hral, že tam kropil, vole, píče. Z techniky, vole. Čo, já ti tlačím, jo. Já dobím staminu. Poslední, pojď, kdo může, běžet. Poslední, pojďte. Jo, vysílej vrták, prosím tě, jo? Kanál 1. Rozumím. A já nemám dvojku naloženou. Já ji mám, dobrý. Já ji mám, Jakube. Sebázu prej má. Sebázku, já bych si tady v těch křáčích dal krátkou a ošetřil se.
teda s dovolením, tak... OK, pozitivní, tady zastavíme, jo? Pokryjte to, máte mozek, já nebudu stavit kruh na tohle. Dron? Nemluvit! Ošetřovat, ne, Solo, ošetřovat, běžej za náma, hned ošetřovat, pak běžíme. Solo se. Kdo musí ošetřit, se běžej za náma, tady se zase není nutný. To nepotřebuje. Jdeme, jdeme dál. Jestli jdeme to dál. V ofizácích, tak jdeme dál. Pásovní, dost blízko, dám. Jo, jdem. Jo, přupr tam. Jo, do píči. Že už nevidě přes tu trávu. Kdo má inteligentně udělanou výbavu, zahoďte si batohy, ať běžíte. BVPčko pěkně, vole. Kdo to zná ze střelec, tak to valí přesně podle toho, vole. Myslím, že to nepoznám, vole. No tak podle mě už tam je. Grifel 4, příjem. Sestavujeme k bodu cibule. Volací znak na loso, prosím. Já ho znám, dobrý. Já si nejsem to, já jsem počkej. Si jistý. Okay. Já si říkáš, že na 15 to asi znak na loso, je orbit 24. Aha, tak jsme pravdu ty. Orbit 24 a Grifel 4, příjem. Na 15, jak rychle 4, děkuju, příjem. Jak to, že tě neslyšíš? Stýk, přesun. Ty mluvíš na jedničce? Na 15, rozumím, příjem. Máš 152 nebo 117? 17. Proč jsi slyšel na 152? To má stejný frekvence, brácho. Ano, rozumíš. Sorry, tak to jsem teda čurák. Aha, tak to jsem čurák, zase já mám 152 ještě zvlášť. Ale mám jí vypnutou, že jo? OK, zkoušej v toho orbita navázat spojení. Okay. Seba je dobrý, vole. A je to skromnej kluk, vole. Příjem. Jsou 4, já rod 4.
Kurva. Orbit 24 a Griffel 4. Přece a 3 minuty. Na bodu a LZ cibule. Příjem. To je přece o hlavní cestu, jo? Jak to zabezpečuje? Já jdu 24. Jedna přijde. Hlavní cesta před náma. Hlavní cesta OK, dáme bránu, jo? OK, beru první pravou. Orby 24, Anderfo 4, konec. Rozumím, beru levou, brácho. Počkej, nemusíme tam, zůstaneme tady. Zůstaneme. Tady, jo, počkáme. Zůstat okay, skrytu. Někam do křoví by to chtělo. 4 Arvin, našel jsem zprávu, přijem. OK, na prcát a zalíz pod stromy. Arby 24 a Griffel 4, opakuj, přijem. Sebásku, já zůstanu kousek vzadu, já tady vidím líp do tý kraje, které jsme přebíhali. 1, přijem. Orbe po 4 a Griffel 4, přijem. Slyšel jsem jako jenom nám tady jelo auto, jo, jsou tu hlídky, přijem. Na šeptání. Jde to na šeptání, bracho. On tě neslyší? Ne. Neměl bychom na tom bodě RP out dostat nějakou podporu, případně? Orbit 24 a Griffel 4, přijem. Griffel 4 a Rote 4, napřímo. 24 a 4, jsme u LZ Cibule, jak to máš daleko? Otázka, příjem. 4 a Rote 4, na LZ. Používají rušičky nebo něco. 24 a 4, neslyšel jsem, příjem. 4 na LZ, můžeme mít do 2 minut. 24 a 4, LZ hot, konec. Tak jsme se do blízkého kontaktu. Kontakt záda, 24, oprava, 4 a 4. Množství kontaktů, vzdálenost. Patrola dvou lidí. Přiznat vestu. Pokračujeme na jich, jo? Loupejte to, zase vymrdáváme. Loupání na jich, jdeme. Pojďte. Pojďte. Jdeme. Přebíhám, jo? Přebíhám. Děku, pojď. Beru pravou. Vozidlo jde zpátky, jde tam 50. 50 jde po cestě. Pičo, rychle do skrytu. Dveře. Příjem. Jdeme dál. 24, už slyším 5 za 5, opakuju a tady jsme schopni být do 3 minut, příjem. Jdeme. Rozumím, přesun. LZ hot, stahujeme se dál, konec. RP, tady je to kurva. To je úplně sebe. Pojďte, nezastavujte se. Speciální jednotky mají speciální výcvik, brácho, furt přesunu. Zbytečně nemluvte, dáme za sebou, myslím si, že jsou v něch lezlí, kluci. Roko, až střílej! Dostal jsi? Pokračujem. Dostal jsem. Pojďte. Kdo tam stojí, pojďte. Jakeu. Nepoznačuj nás kouřem, přestaňte mluvit a střílet a pojďte. Já dost možná odpadnu.
Robko? Jo. Šestá, rychle ošetřit, kdo potřebuje. Šestá. Beru. Beru devítku. Jo. Dáš to Jakube? Beru 11. Restartoval jsem hru, takže teď už ne. Jasný. Dron, ale jsem si zpět. Jo, dron, pozitivní dron. Dron, zkuste ho sundat. Jo, přímo nad náma. Můžu? Jo. Nevím, jestli jsem ho sundal, mám to stromy. Kde je? Na západ. Byl na západě. OK, pokračujeme na jich. Jdeme. Přesun jich. Kontakt na blízko. Pětka, osmička. Kdy u vás, kdy u vás, pojďte, stahujte se, stahujte se, stahujte se. A 4 příjem. 4 v oblasti. Pojďte tam za. Můžu začít hlásit gr. A 4 a 4 opakuj příjem. Bez mnou. Já 24 v oblasti. Jdem, jo, za něma. Rozumím. Přesouvám styk. Hlásit příjem. 4 a 4 vypadáváš mi. Příjem. Užívaj rušičky určitě. Jdeme, jdeme, jdeme. 4, já 24, příjem. 24, já 4, teď 5 z 5, příjem. BVP tím směrem. BVPčko pěkně nalačno, pivo, vole. Zumí. 8. Kluci zmekni, ale. 0, 0, 8, nevím. Jsem na to. Nemám komplet. 24, já 4, 3 BVP naším směrem, break. Vymrdáváme na jejich, nebudu, nemám, můžu se teď ani psát koordináty, příjem. Opakuj poslední zprávu, příjem. 24, já 4, rozumím, 3 BRMka naším směrem, break. Vymrdáváme, plné sledují u nás, takže si nic nepíšu. Nelly, spíš? 24, rozumím, čekáme na základnou konec. Čekáš na mamiku? Dobře, rozumím. Jsi zlačičko, ňufanku, díky moc, kočko. Jasně, naši čekají na základnu. To stromořadí před náma, tak tam to zapíchnem a zkusíme najít nový LZ a ošet do voše 30. Okay. Ty vole, aha, sorry, já myslím, že má na tlačítko, sorry. Stromořadí, myslíš vysoký stromy? Jo, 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 jo. Na 12, jo. Tohle nebylo RPG. Se líbí, jak Robko říct, z čeho jsme se nevšimli. Sorry, no, minu nutná palba. Zkus si dát adrenalin, jestli nemáš čas. Začíná nám to hořet za patama. Protáhneme to ještě dál, jo. Dejte si adrenalin nebo snus, nebo podle toho, co máte, soudruzi. Soudruzi. Píčky, to se nehodí, mám půlku vody. A jo, já jsem to znovu instaloval, no, no jsem to nedal na tlačítku. Tak pravou za náma máme instruktora, který na nás dohlíží, tak ho nesmahnete. Naopak. Konečně bych něco trefil. Ale tohle je promo, že bych si chtěl zastavit, jo? Jo, jo, krátká, jo? 24. Nora 15. Jem. Vemte ho, vemte ho, ušetři ho. Nora 15, já Grifel 4, příjem. Nemůžu ho vzít, nepije. Maminka je tady. Jem. 15, já 4, slyším tě za 1, příjem.
Phil. Ty. Jím. No, taky nic. Pokračujem, můžem? Třeba. Měli bychom to točit na 200. Na 15 a Griffel 4, slyším tě. Dobrý, pěti, příjem. Dobrý. No. No, slyšel jedna, to už je skoro nesrozumitelné. OK, Jakey, veď to teda, jo, jestli říká jaký směr, tak to povedeš. 200, jdeme. Za Jakeyem. 200, přesun, 2-0-0. Jem. Dobrý, já už si to budu řídit trochu, jo, tu komunikaci s ním, díky. Máš dobrý sluchy, poslouchej drony. Zkusíme nějaké další kopce, třeba uslyšíme nic, ale tohle blbne, protože on stává vedle nás ve skutečnosti. Vpravo je vysílač, tak tam můžeme to stočit ještě víc doprava. Orbit 24, Nora 15, příjem. 24, příjem. 24, zde 15. Váš spojení na všechny týmy, příjem. 15 a 24, negativní, nemoc spojení na Griffel 4. Spojení vypadává, zkoušíme měnit pozici a zkusíme navázat, příjem. 24, zde 15, rozumím. Jo, teď jsem taky slyšel. Griffel 3, příjem. 24, potvrzuju, příjem. V mikrovlnce máš to, ohřej si to, zapečený. Griffel 3 a Orbit 24, příjem. Bereš to? To bylo na trojku. Papání tam je. Griffel 3 a Orbit 24, příjem. Myslím, že jdeme jako až na koupičku, jo, když tak. Griffel 3 a Orbit 24, neslyším konec. Nástřel. Pro 15, já 24, spojení s Griffel 3. Pojďte zleva. 24, 15, opakuji příjem. Nástřel. 15, já 24, spojení s Griffel 3, nenavázáno, příjem. Abych to trochu roztáhnul, že jsem napětníkovaný na jedno, přijím. Hlavně běžte. Zatočím doprava, bude tam 4, já Orbit 24, přijím. 24, já 4, přijím. 4, já 24, jak... 4, já 24, oprava. 24, já 4, vymrdáváme, pro následuje nás nepřítel, přijím. Já 24 potvrzu. Někdo nelítá ta osmačka furt. No na 15 a Orbit 24 příjem. To jsem nenahlásil. 24. Dobrý, v klidu. Jem. Oprava. Spojení s Griffel 4 příjem. Cesta. 24. Vlevo čistý. Jem. Běž doprava přes cestu. Běž. Pravou, rozumím. Jdu za svým, pojďme. Tak já beru hrad. Běž, pokračuj. 15 a 24, opakuj poslední, příjem. Poslední. Pojď to. Jdu. Jem. Všichni. Rozumím. Pacha, jo, někdo se tam půjde. 24, neslyší, konec. Pojď. No, že jsme to nechali odpálit jako úplně jinde, abychom zmátli nepřítele, víš. Dobrý boj. Nálož. Cokoliv, cokoliv. Jo, položí tady. To za náma je náš? Ne, ten cokoliv, dobrý. Polož to tady, jenom to polož a pak já ti řeknu za 10 minut, jak to odpálíš. Směr 220. Cokoliv. Jakob jedem. 220. Ale Sebas, pak bychom měli zastavit a naplánovat, kam jdem.
Ne, poubíčko asi. 15, ty pozorovatel, příjem? No jo, ale tam si kážte. Pozorovatel, zde Nora 15, už máš ve 103. Jseš skrčený, jo? Děkuji a ještě bych poprosil heal. V pořádku. No dobře, bude rychlejší. Klidně zase double, jo? Mám smoke. Ne. Já můžu nás jenom zkoušet a mít štěstí, že to lítá kolem nás. Asi větší je do zpěty. Sebas? Je potřeba tady někde zastavit. Ti rychle ukážu, kde je. Protože potřebuješ naplánovat to si dál, za chvíli budeme na kraji lesa a neuděláme s tím nic. Tadyhle třeba za prvním horizontkem, tak prostě zastavit a naplánovat jenom prostě, kudy bys si to představoval. Ok. To naše souřadnice 111 017. 111 017. Robko, chyť mi tady šutr a šestou, jo? Jacob mi ukáže mapu. Tak. 111 0. 17, to je, tady jsme na mapě, jo? Jo, vidíš? Jo, pozitivní. Tak, já celou dobu jsem to, buď že to protáhnem až sem a tady to překonáme takhle obloukem, anebo to teď střihnem prudce doprava a... jdeme dolů, toto. Já zkusím vrták na help, že by nás tam vyzvedl. Rozumím, ok, to mi stačí. Jo, pokračujem. Počkej, směr... Jak řekne Jacob? 190. Orbit 24 a Griffel 4, příjem. Griffel 4 a Rose 4 a příjem. Styk, přesun. 24 na jihu úplně od RP out, break. Na jihu od RP nástřel. Out je bod help. Obce Vilémov. Vidíš? Příjem. Pokračujem. 195. 4 a Rose 4 negativní. Prava, vidím Vilémov. 4 a 24, budeme tam asi tak za 3 minuty nejdýl, budeš nás moc vyzvednout. 4 a 24, opakuju, jakmile var... Na přistání, bude to do minuty, příjem. 24 a 4, rozumím, bude to možná malinko hot, příjem. Já jsem se nadvěhnul, já ho neslyšel, ale doufám, že jsem se nečekal. Čo lagy. Teď to breaknu malinko doprava a pak se vrátím na původní trasu, jo? Ok. Jsme trošku zmátli nepřítele, když jsme zaodzumili. Odpal tu nálož. Jo. Tak, 2 minuty poběží. Kolik jsi měl? Ty neproč nemůžeš zahodit patru? Zahodil. Já 150, pokud už mám spojení a orbit jde do oblasti. Není to ideální, no tak pokračuj. 3 a 24, příjem. 24 a 4. 4 a 24, vidím, že nejde. Směr západ na Quildu, přijde. Pozmi to už zpátky, Jakube, jo? Jo. Tak. 24 a 4, jich. Jsme malinko měnili směr kvůli pronásledování, pokračujeme v plánu, příjem. Budu teda furt počítat z Vilémo. Pozitivní. Pak přejdete ty baráky, zkusíme přistát za ní. Kdej cover, příjem. Přijel jsem. To ze 4 konec. Ve Vilémově proběhneme baráky, orbit na nás bude mít výhled, takže pro nás nepůjde na zem. Bude přistát až za těma barákama, ale v nějaký krytí před střelbou.
60. 1-6-0. Neflákej se někdo. Hej, musím se napít, brácho. Jsem vysušený. Blízko. Jo vole, to zkouší pěkně, přes Zeusa na lačno, vole. Jaký je vizuál noc, zhruba 300-400 metrů. Rozumím. Tady jsme pod vlnou už. Jakube, žiješ? Jo, dýchám. Jo, Joe přišel včas. Jo, jsme si to vystřídali, já jenom chodím na debry. Jenom instantní zalež vodou a máš nálož. Třeba se já díko, jdem na ten help, jo? Rozumím, vrták nás bude mít vizuál. A jaká bude činnost na helpu? Kdo věří, tak se bude modlit, jinak probíháme baráky až za ně a bude se dát vrták, on nás sleduje přes Android. Máme je hodně za sebou, jako hodně za sebou. Mám tu něco plesnou, že bych jako... Jo, plesný, zvládneš to rychle? Jo. To největší, co máš, tak plesnou. Ano, to se způsobí. Jdu doleva. Jo, půjdeme tou tree lineou, no. Takže bude mít vizuál, tak to prostě čím lepší odpal, podle mě. Rozumím, 150 hodinám. Gatfield 24 minuta do přistání. Bez staminy, jo? Dej si ještě jeden a trošku klidně si teď. Ok. Super, dolů. Telky, kdo může, tak se sjeďte něčím. Zahoďte batohy, už opravdu. Sprint.